Tak vás zdravím přátelé, po dlouhý době zase normální video. Převážně dělám livestreamy, to vy víte, je to je takový jednodušší, ale je to trošku riskantní, protože nemáte co opravovat. Protože je to prostě livestream. stream. Každopádně dneska si budeme povídat o tom, jaký to je po roce bejt v tomhle domě, který jsem koupil. Takže pojďme se to trošku rozebrat, jestli se tady něco změnilo nebo ne. Nějak jsem tady neuklízel, nic jsem nic nepřipravoval, jak mě znáte, já nemám rád faleš, takže proč tady něco schovávat a zatajovat. Takže pojďme se na to podívat a rozebereme si takový jedny blbůzky za druhou. Takže kdo nám během toho roku přibyl? Juju, Julia, neboli Juliet. A ta je přímo tamhle. A ta nemá ráda jak nohy, tak mobily. Vy Juju, vy Juju. No, koukáš, viď? No. Bojí se, protože ona nemá ráda prostě elektroniku sama o sobě. Nevím, co dělali v přívěším baráku, ale každopádně to nemá ráda. Takže přenechal jsem ji Kristýně, já se jí trošku vyhejbám, ale myslím, že když ty dvě mají fan, tak není potřeba, abych se to toho nějak zapojoval. Veď? Já ji nakrmím, já se s ní pohraju přes klec, a ono to vždycky nějak dobře dopadne. Tak, a, co se tady změnilo nezměnilo, tak maximálně přebyly nějaké nové věci, ale ohledně malování a vylepšování baráku, to maximálně se změnilo něco na zahradě, vepředu pod porčem a, a myslím, že ani klimatizaci jsme zatím neměňovali, nebylo potřeba vyčištěný okapy a tak dále, základní taková údržba baráku. Ale aby se tady něco jako vysloveně obrovského změnilo, to asi ne. Zatím zaklepeme. To nebylo potřeba. A doufám, že dlouhá léta ještě nebude, minimálně pět let. A pojďme se podívat teda, co tady máme novýho. Juicer! Teďka nedávno jsem koupil juicer. Takže máme tady nový juicer. Tahle té Motomeky. Díky Karolíně, která mi začala psát detoxy, tak jsem koupil juicer. Máme tady všude poházený někde nějaký ovoce a další věci. Spousta zeleniny v lednici. A klasický kristýny kalendáře. Tady vždycky rozpisy, co je potřeba koupit a co ne. Tady asi z nějaký starý věci, kde jsme byli na návštěvě a podobně. To je z té knížky, kde o mě psali, že jsem dělal adventury. Tady to jsou takové poznámky, co ty čísla by údajně měly znamenat, když je náhodou vidíte před sebou a podobně. Kavovár, ten už asi nepoužíváme skoro vůbec aby řekl, že asi tak jednou za 10 let bude použitej, takže ho zřejmě dáme pryč, někam ho schováme, nebo někomu darujeme, ale spíš ho někam schováme. A když si děláme kafe, což já teď teda už nepiju, tady jsou jednak tohleto hnusný, ošklivý, rozpustný kafe, který teda já vůbec pít nebudu a to tady jenom leží, protože někdo ho doporučil. Tady jsou čokoládový čaje, ty byly OK, nebyly tak dobrý jako nějaký jiný, který jsem znal. Něco mi na nich vadí, takže tu už taky moc nepiju. Pak jsou tady spousta bylinkových čajů a koření, který dávám třeba do, tex, do detoxu. A šalvěj, tady nesmí chybět. Máča tady nesmí chybět, tu už taky teď nepiju, protože probíhá u mě ten detox, takže žádný kofeiny a podobné věci. Valeriana a podobně a podobně. Bylinky hromady bylinek, čajů a podobně. Čaj do tohohle zatlačíte, čekáte, znáte to. A juicer, klasika, to přestovat nemusím. Jo, nástavce, strčíte tam cokoliv, vyteče z toho šťáva. Bezlepkový vločky. moje v podstatě každodenní jídlo, což znamená krutí maso a rejže, hnědá rejže a bez voleje, minimálně koření, je čistě jenom pánovička. A tady mám hnědou rejži. Jo, předvařenou. Takže vždycky, když dělám mletý maso, tak pak do něj házím tu rýži, kterou mám hotovou. Malý mixér na malé věci. A kde pak máme ten velký tady? Neumytej, klasika. A kolagen, ten je potřeba dávat každý ráno na lačný žaludek. Ale teď, když probíhá detox, tak jsem ho vynechal na chvíli, ale je dobrý ho pít každý, všechno se vám v těle zalé, zaléčí. Klouby, šlachy, regenerace svalů, prostě vlasy, nechty a podobně. Je to dobrý. Tohle je Kristýny Protein, ta má ráda tahle ty proteiny, takže ta si je pořád kupuje. A pak jsou tady zelený a černý čaje, který asi zřejmě poznáváte. Jo? Juju na mě kouká, pořád něco chce. Uh, Juju dostala pár nových věcí. Dostala přenosnou klec, takže aby mohla s náma chodit ven, myslím jako jenom tady na porč, protože ta klec je dost těžká, tak aby byla s náma venku. Samozřejmě musí být ve stínu. Dostala tady jakoby baráček, do kterého si může zalejzat, ale moc do něj neleze. A včera jí přišla tahle ta sprcha, ta vanička, ve který je motůrek a dáte tam baterky a přesto teče voda, aby se mohla sprchovat. Víte, Juju, budeme se sprchovat. Du, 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 du. Dneska ne. No, uh, věci, spousta žrádla pro Juju, to se nemění, tohle všechno stejný. Asi přibylo víc kytek. Jedna kitka, druhá kitka, ty dáme na oře. nevím, jestli je pravá nebo umělá, asi umělá. Tamhle jsou nějaký kitky, a, a hádám, že v jiných pokojích jsou taky. Takže to, co jsme vymalovali tady a udělali, to tady všechno stejný. Vymalovaný, některý pokoje byly dvakrát. Jakože jinýma barvama, protože některý první se nám nelíbily. Televize klasicky v rohu, vedle toho laptop napojený a tak dále, přesto si pouštíte všechno možný. Tady relaxujete. Tady je potom cesta dolů do toho basementu, jestli si pamatujete. A asi umělá kytka. Tady je Kristýny kancelář. Tady byl předtím jeden velký počítač, ten je prodaný, ten odešel. ale vždycky, když něco prodávám, tak to prodám během pěti dnů, protože to prodávám za menší ceny, protože lidi dneska bláznějí na trhu s těma cenama. Se úplně zbláznili, možná to je občas i dražší než nový v obchodě. Takže počítače jsou předá, převážně prodaný u mě za čtyři stovky a všichni jsou spokojení, všichni odešli a všichni jsou happy. Tak, to je Christine Office, tady si dělá svoje věci. Tady má skákačku, kterou si může přenášet. Jdeme si skák. Hop, hop. Tak, když skáčete na tom, tak cítíte, jak vám mozek skáče v hlavě. Věc je na cvičení, to Kristýna si dělá, ta cvičí dole basementu, knihy, její hobby, její obrázky. Tak, dlouho jsem nebyl nahoře na půdě. A to jako dlouho, musím říct. Takže vlastně od té doby, co jsme to koupili. Takže nevím, co se tam děje. Možná bychom se tam mohli pět spolu. Klasická koupelna, záchod, sprcha, tam se nic nezměnilo. Uh, chcete tady rozsvítit? Ložnice. Přesunuli jsme postel. Takže no, ta postel vždycky byla tam tím směrem. Ale moc se mi tam dobře nespalo. Tak jsem ji tam tím směrem. A možná se spí líp. Možná. Když se nespí tady dobře, jde se spát i nám v paráku. Záleží, jak se komu chce. Koupelna druhá. Tady asi přebylo spousta různých věcí. Tady ta vana se už konečně začala oproti minulým majitelům trošku používat. Takže určitě bych řekl, že tak jednou za tři měsíce někdo použije. Vyčáchá se v tom, kouká na televizi přitom, tak dále. Venku veverky a všechno to tam ještě půjdeme. Jinak by tady všechno mohlo být, tady ta stojící sprcha. Já převážně používám teda tuhle sprchu, ale obě dvě jsou dobrý. Ale tady ta je dobrá, že to si můžete sundat a můžete se sprchovat a mít to v ruce. U té druhé, to je přidělané na pevno ve jako jsme to měli v apartmánech. A ukážu tady. Oh, oh. Zasnítko. Jo, je to nahoře na pevno, přenášet to nemůžete, musel bych tam kopy hadici, aby se to dalo přenášet. Jinak spousta přípravků a tak dále. Tak, to by bylo. Na zdar. A na tu půdu budeme později. A ještě tady pokoj vzadu jeden. A to můžeme i pro hosty. Tady je piano. To piano jsem chtěl prodat. ale piano se prodávají strašně špatně, protože se dají sehnat úplně všude. Jo. Samozřejmě, i když to piano je v vynikajícím stavu a má strašně moc možností, je strašně problém prodat tyhle ty věci. Protože, jak říkám, jsou úplně všude a lidi radši si zapsat pár stovek nový, než by věřili, že to je jako nový. Tady je druhá postel. Tahle ta postel si zřejmě půjde pryč už brzo. Já jsem ji ještě připevnil a přidělal, aby se nějak jako nerozpadala. To je ještě stará ikeácká postel a ta už půjde brzo pryč. Ta asi zřejmě bude brzo pryč. A buď tu tady bude dvoupatrová postel, nějaká nová, anebo tady bude rozkládací gauč, který bude potom jako postel. Další věc je na cvičení, nějaký ozdoby a výhled ven na sousedy. Jo? Takže piano asi zůstane, protože to je těžko prodatelný a tahle ta postel asi brzo půjde pryč. Jinak tady jsou všude kumbály, myslím, že v těch kumbálech nic extra není. To. Tady je vysavač. Dole ještě nová sprcha. Nová sprcha, to jsem ještě nevyměnil, to jsem měl vyměnit. Tady to jak se předtím tady, co to je, tak to je namražení věcí na kůži. Do toho dáte, jak se jmenuje ten mrazivý likvid. Teď jsem to zapomněl. Nitrogen nitrogen a můžete si mrazit věci na kůži, když potřebujete. No A tady je další kumbál. Klasika, ručníky, nic extra a tamhle je cesta nahoru, akorát tady je problém, že k tomu neudělali žebřík, takže musíte vždycky přinést nějaký žebřík, abyste se někam dostali. V převážně udržu teplotu korem 33-34, ale když jsem doma sám a pracuju nebo někam odjíždím, nechám to 75 až 76 kvůli juju, aby nám tady nemrzla. Každopádně Juju dostala tady svůj stojánek zelený, který je vyhřejevací. Vidíte ten zelený? Ten vede tady také kabílek a aby si tam mohla řád nohy. Takže ona ještě je zima, ona si na tom stojí a vyřívá vás nožky. Býtuky. Tak. To byl vršek. A Kristýna, kdyby chtěla, protože pořád s něčím přichází, tak by si chtěla přebarvit snad všechny tyhle ty kabinety a něco tady přemalovávat, něco přidávat, přidávat ty lišty nahoře do rohů, jo, protože tady ten barák nemá žádný lišty u stropu jako vůbec nikde. všímáte si žádné lišty. Takže by ona by je chtěla všude dát a tak dále, což je další hromada práce a otázka je, jestli to vůbec se nějak ocení. Tak, tady nabíjím dva ovladače na PlayStation, protože já na PlayStation nehraju a nekoukám a skoro už vůbec ho nepoužívám, tohle tu PlayStation 4. Tak já ji zapínám tak jednou za rok, aby se aktualizovala. To samé s tímhletím uh, iPad, iPad mini pro 3 asi se to jmenuje, iPad mini 3, nebo jak se to jmenuje, nějak tak, už ani nevím, protože já nejsem fanoušek Apple a tohle jsem kupoval ještě, a to už musí být minimálně 6 let. Tak ho občas jenom nabiju a podívám se na něco, co mě tam ani vlastně nezajímá. Takže to nabijím tak jednou za půl roku, abych ho oživil, updateoval. To samé je s PlayStationem, to nepoužívám. Tak samozřejmě mám tady spousta knih animovaných, a dokumentárních, takže převážně uh, vojenské věci, ale mně se líbí jenom ty malované, takže já kupu jenom malované věci. Tady to je vzácná kniha o animátorech, to je vzácná kniha malování anatomie, pak je tady uh, avatar, ale jiný avatar, ten, ten azijský malovaný, a spousta knih Star Wars, podívat se, jak vypadají uh, lodě, ale mně se líbí jenom ty obrázky, které jsou průřezy těma raketama, něco, co má detaily. A, je detailně vidět ta architektura těch space stanic. Tak, půjdeme se pět dolů a máme skoro přesně poledne. Skoro přesně poledne. Tohle to používám neustále, Samsung, ale to používám neustále, to je, můj, to je moje pravá ruka. Na něm se koukám úplně na všechno, na něm dělám skoro všechno, stejně jako s telefonem, takže když potřebuju, tak potřebuju. No, pojďme se podívat. Jo, tam je taky přidal. Tam ty obrázky od Lídy a potom ty nápisy Home a tak dále to přibylo. Takže trošku zkrášlení tady proběhlo, trošku jako, aby to tady bylo cozy. Tady se něco takového stalo. Jinak tady se moc už nezměnilo teďka, protože... Co by se změnilo na laundry? Na laundry nic nezměníte. Pračka. Sušička. Uh... Tam to je Ninja, jak se tomu říká, Air Fryer. Horky, horkovzdušná, jo. Ale to jsem zkoušel teďka a to je tak silný, že jak tam podle plánu píšou něco ohřívat třeba 10 minut, tak já myslím, že to vychází zhruba na 2 minuty. Jinak se to všechno spálí. Takže s tím jsem se pořádně ještě nenaučil a asi to ještě ani používat nebudu. Klasický spreje na zabíječku hmyzáků, takže to mi připomíná, že budu muset jít okolo baráku a vystříkat rohy. Takže to je další připomínka, jinak tady na laundry v podstatě nic jiného neuvidíte. Spousta přípravků, prádlo, znáte to, máte to všichni doma stejný, ne? Tady je další kumbál, tady jsou převážně hadry a převážně moje hadry. Na hm. těch krabicích něco asi bude ještě skladovaný, to se budou se pojat, hromada kšeltovek, botičky a tady už jsou některé boty hodně staré, takže používám převážně na zahradu a pak příprava na zimu, která se v Georgii nekoná. <laughs> takže síla. Uh, tady vidíte zase žádný lištiny a tak dále a opravdu dělat to nechci. To je zbytečně hrozně moc práce a myslím, že za ten detail to nestojí. Vymalovaný to bylo párkrát stejnou barvou a myslím, že to funguje dobře. A tady jsem našel černý flek a to bude zřejmě jak pracuji na autě, tak jsem se to dotknul, takže se to budeme se umýt. Tak, jak to vypadá teď u mě tady v kanclu, lidi? Tu, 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 tu. No, přibylo tady hodně věcí a mám tady docela bordílek, takže to mi říká, hlavně tam je ten roh, že tady budu muset uklízet. To asi budu muset. Takže, jak jsem maloval Simpsony, namaloval jsem do velký obrazy Simpsonů, budu je muset jenom dál vytisknout, aby to vypadalo jako serisel. Teďka nabíjím tady na GoPro věci, abyste měli na co koukat. A některé obrázky moje tady jsou, tady to jsou originál nebo originál. Vytisknutý někým malovaný, myslím, že Arnoldem to je malovaný, ale jiným Arnoldem, když znáte, malířem, který pro Lukas maloval tyhle obrazy. Tyhle ty fanoušek těle těch her a potom kamarádů v obrázek a potom tady moje obrázky, které jsem dělal ve 3Dčku. Tady jedna taková vzpomínka na starou hru kde jsem se nadřel a stálo to za hovno. A potom tady máme vr -ko. Máme tady, kde máme různě, různě porozházený vr po zemi. Tady je vr -ko. Nazdar, nazdar. Um, tohle se všechno musí přebrát a asi někam přesunout do krabic a přerovnat a někam skovat do už se to nebude vůbec používat. Tady mám license plate na auto Indiana Jones a pak tady byla ještě i genetická zahrada. Jo? Takže tak, jak tohle víte, tohle mám na ruční malování, jako když se maluje tuškou, tak se maluje na obrazu. To je jeden počítač, ten už je taky celý aktualizovaný. To, co bylo před rokem, už dávno není. To je prodaný zase za 400 jiný. A všechno je to aktualizovaný. Nejnovější vnitřnosti počítače, hardware, grafika a podobně. Na malování mi stačí bohatě, jenom tak v rychlosti. Procesor 12. generace a grafická karta 4060 Ti. Má tam zase 4 hard a má to 64 GB paměti. A na malování to úplně lítá jako nic. Tady to je samozřejmě Jacobse, Jacobse laptop, který stál asi 5000, ale musím vám říct, že ze všech počítačů, co jsou tady je nejpomalejší. A prostě ty laptopy, to jsou, jsou šunky. Tam mám u toho svůj monitor, který když si rozšiřuju obraz, tak aby se mi líp pracovalo. Tady mám druhý počítač, ten hlavní, na kterém dělám. A to je taky nový počítač. Tohle je třetí generace. Má tam 4070 Ti, grafiku 64 GB paměti a zase 4 harddisky. Takže na tom se pracuje, všechno tady lítá výborně. Už se všechny rendery dělají grafickou kartou, málo kdy se používá procesor, aspoň z mý strany, a tak dále. Tak, a když přejdeme sem do toho kina, kina nebo herny, tak tady přibyl rowing machine pro Kristýnu. Ta si vydupala, že chce mít rowing machine, takže se jí to koupilo. A e, zhruba skoro každý den si na tom maká třeba půl hodiny podle nějakého YouTube. No, sedačka pořád tady zůstává stejná, jelikož se vůbec nepoužívá, tak není vůbec poškozená, politá, roztrhaná, špinavá, protože opravdu, jestli tady někdo sedí, tak to je tak možná jednou za dva měsíce. Ta místnost se skoro vůbec nepoužívá. To kino se nekouká, hry se děle, kupuju. Já když to tohle zapnu, tohle to je Xbox uh, Exco, R, nebo jak tomu říkají, tak to zapínám hlavně, abych, že vidím nějaký slavy a že si ty hry dokoupím, abych je měl v zásobě a to může být hry do 10 dolarů, který tenkrát stály 60. To se mi platí. To už víc, hraju tady na Amize. Doporučuju řelek do Stefanošky Retra Amiga Mini napojená na, tady na projekci a jelikož je skvěle udělaná a mám do toho stáhlou speciální aplikaci Amiga Selector tak má v sobě všechny hry na Amigu lítají perfektně rychle, jsou ostrý a na projekci, nebo i na téhle televizi, nebo tady na té televizi je všechno krásně pixelovaný a ostrý jak to známe z minulosti na těch no i když z minulosti asi ne, protože to bylo všechno analogový že jo no a jelikož ta Amiga podporuje zároveň Playstation 3 ovládač, tak se hraje všechno jednoduše, suprově a rychle, než ty stojatý joysticky se špuntama. Takže pak stáhnu plátno a můžu si tam něco přehrát. Ale jak říkám, teď už se to děje, tak možná jednou za dva měsíce není na to čas. Je na klasický, to video jsem vám ukazoval minule, Disney obrázky. Jsou někteří jsou originály, někteří jsou první v těch edicích, co vyšly a to já vám teď popisovat nebudu, protože no to jste měli video předtím, takže s tím se zdržovat nebudu, ale já vám musím říct, já si ty ceny moc nepamatuju, kolik to tenkrát stálo, ale tohle stálo zhruba 15 dolarů. Já nevím, jestli se platilo víc za ten obraz, než za ten obrázek. Jo. Bylo asi 15 dolarů, tohle bylo asi 400 dolarů, tohle bylo kolem 12 dolarů. Tady ten byl kolem asi 400 dolarů, tady to bylo kolem 800 dolarů, tady to bylo kolem, to bylo nejlevnější kolem asi 150 dolarů. A já bych řekl, že ty rámečky jsou dražší než ty obrázky. <laughs> Ale to bylo tenkrát. Dneska byste za to dali asi dvojnásobek, protože ta ekonomická situace v Americe se totálně posrala. Sorry za language. Tady ten obrázek se musel skovat před Kristýnou, protože ta nemá ráda, když na ní kouká nějaký ksichti. Takže je tady zastrčený. Klasický střílecí zbraně, ty jsem musel teďka znova vyndat a obnovit. Nasrkal jsem tam baterky, vyzkoušel jsem je, všichni střílejí a fungují. Takže si brzo půjdu do lesa a udělám vám video, jak si střílím v lese. Ne po veverkách, po zvířatech, ale do nějakých terčů nebo kobu, indiánů, co tady mám. Všechno je napájené tady přes jeden kabel a sedačka vzadu je taky napájená, protože je elektronická, ale já ji kompletně vypínám, protože, jak říkám, tady snad vůbec nikdo netráví žádný čas mimo to, když přijdu hrát Amigu převážně nebo updateovat Xbox. Jo? Takže zhruba tak. A ta klávesnice je taky napojená na amigo, aby se dala používat, když je potřeba něco. A ukažte tohle. Tohle podle mě je ten starý a tohle je ten selektor. Jo. Takže tohle ten dáme asi pryč, protože ho vyčistíme a máme USBčko navíc. Tady nějaký miniaturní činky, ale to vůbec jako mi nic neříká, protože já zvedám úplně jiný váhy a tohle by mě lechtalo jenom pod palcem. Takže to dáme sem. Takže tady vypadá, tady ten retrokoutek retro se taky nějak nezměnil. A akorát se nepoužívá. jo? Máme tady různé mašiny, joysticky, různé přístroje a tak dále, ale nepoužívá se vůbec. Jako. Asi se k tomu vrátím. Ono totiž, já jsem ještě u všechny nezapojil od té doby, co jsem tady, protože já vím, že je používat nebudu. Vím, že jsem zapojil Commodore C64 mini, takže na tom jsem si jako koukal a hrál, takže to jako funguje v pohodě. Ale všechny ostatní konzole za prvý Xbox už nepotřebuju, protože všechno mám tam na tom nejnovějším. A PlayStation nám nahoře a na něm si už vůbec nehrajou, protože proč? Já jsem Xboxák a myslím, že ten trh na Xboxu je mnohem lepší a levnější a výhodnější a hustější. Takže tak, tady jsem Dímovi pučoval Xbox One S, ale vrátil mi ho teďka, protože u něj seděli Páša s jeho bratrancem. A co se nestalo, hráli si do jedný do rána, hráli tu hru Inside. V podstatě ta firma, co udělala Limbo, tak udělala ještě verzi Inside. A hrali si do Dorána do rána a nemohl tam u nich nikdo spát, takže jejich rodiče i Natali se naštvali a řekli, vrátíš to Patrikovi, protože tady si nikdo hrát do rána nebude. Takže tam ta situace není moc ohledně her ideální. Já jsem mu říkal, ať to vezme dolů, ať si hraje dole a tak dále, potichu na televizi. Já jsem mu chtěl dát i tuhle televizi. Tady tu televizi jsem dostal od souseda. Jediný zase, co nemá, jsou ovládači. Já nechápu, jak někdo může ztrácet ovládání od televizí. Já to, to, je to úplně se nad tím rozčuju, kam to zmizelo, jako, jak je to možný. Jo, já nechápu, jak někdo může ztratit ovládání od televize. Jako nepochopitelný. No nic. Já jsem mu dal elliptical mašinu, co byla v garáži, a on mi za tuhle televizi. A jo, tahle ta televize má je to LCD a má tady ještě vzadu e, přidělávač na zeď. Takže ona nemá stojan, ale má jenom wall, wall mount Takže by někdo musel si vzít, přidělat na zeď a koupit si univerzální ovládač, který by na to nalinkoval. Zhruba tak, buď to ji prodám, anebo ji vrátím sousedovi zpátky, protože nevím, já nemyslím, že to nepotřebuju. Mám tamhle všechno, všechno od všechno a nic víc nepotřebuju. E, tady ten, ten stoleček, kde bylo spousta chlastu, to už neexistuje. Tady u nás vůbec nikdo nechlastá, nikdo do huby alkohol nedá. A tohle všechno bylo pro lidi, kteří k nám přijdou na návštěvu, jakože je postíte nějakým alkoholem a tak dále. Ale u nás se nechlastá, nekouří nic takového. U nás je zdravě detoxově teďka. No, Lego. Lego sbírky, je tady Indiana Jones a Star Wars potom staré hry a když jsme u toho lega, tak já tady vlastně skládám ty hodně technický lega, který se můžete podívat, jsou obrovský a převážně se skládá ze 13 různých kousků a veš trvá vám nějakou dobu, než to celý složíte a musíte se ujistit, že to máte složený správně. a pak jsou tady tyhle ty menší lega, které mají třeba jenom 200 kousků, nebo 150, nebo 300 který se potom skládají mnohem líp, rychleji. A jsou to takové jenom přídavné detaily k těm velikým. Jestli se ptáte, kolik převážně stojí, tak tam je ta veliká zhruba 120 dolarů, tady to menší zhruba 100 dolarů. Tenhle ten Indiana Jones, ten stál zhruba 40 dolarů nebo 30. A tyhle ty zbytky, tahle tento auto přišlo s tou raketou dole, tady to přišlo zvlášť, to zhruba ty malý drobky, co se přidávaly k tomu, jsou zhruba, já nevím, po 30 dolarech, po 20 dolarech, zhruba tak. Takže Lego samo o sobě je dost drahý. No a když se pijeme na kumbál, tak ten budu muset projet taky, protože už se mi tady zaplňuje. On teda není jako v bordelu, všechno je v krabici, všechno ložinek má být, akorát mi tady přibývá to Lego. Takže to budu se přerovnat, srovnat. Tady jsou vánoční věci, tam mám další pistoly, na střílení, plus tam je volant a pedály a řadička k počítači, takže když bych si chtěl hrát auta, něco bude co podobné, musel bych si k tomu vyhradit nějaký počítač. Jinak tady všude jsou hromady kabelů, tam je všude jsou hrozbraně, tuny zbraní a nábojů, takže pokud tu někomu nedám, tak to budu se přerovnat. Tady je nějaký obraz, nebo co to tam je? Tam jsou obrazy a já teď nevím, co to je takže vám to neřeknu, ale asi to vypadá, že to je obraz. A tam je to bílý, to je zase rameno na projekci, pokud si chcete dávat na zdi, to jsme měli v apartmánech. Udělaný na zdi a počítačové věci, tam jsou ty klasické joysticky, co znáte ze staré doby. Takový ty, uh, no joysticky, no a ty se dá ještě používat, všechny fungují. Pak jsou tady starší foťáky, co jsme kdysi používali, 50D, jsem všechno kupoval. Ten Fujifilm ne, ten jsem dostal, ale tamhle ten Canon jsem používal a koupil tenkrát asi za 12 dolarů. Tady ta kamera stála 15 dolarů tenkrát, to jsou všechno. To byly jedny z prvních HD kamer a ještě má noční vizi. A tam je je Nikon a to jsem asi taky dostal, nevím. Protože já si převážně kupuji jenom Canon, kameru jednu Sony jsem koupil a ty ostatní, co tady jsou, tak jsem asi dostal. A jinak samozřejmě k tomu jsou tady lenci. Tady ten lens jsem tenkrát koupil na ebay za šestovek, tenhle ten bílej, si pamatuju. Uh -huh. Ale to byly ještě ty časy, když jsem se stěhoval do Ameriky a začal jsem si dělat nějaký tyhle věci digitální. Takže ty ceny byly, bylo to všechno převážně skoro nový a ty ceny byly vysoké. Tady nabíjím drona, protože toho musím taky oživovat, koukám, že ovládač už je nabitej na 100%, takže ten už stačí. A nabijím drona, samozřejmě mám jenom jednu baterku, protože drona jsem, jak moc dobře víte, utopil v jezeře a ta baterka, co byla v něm, se totálně rozehrála, skoro chtěla až explodovat. A nevadí, máme jinou, můžeme koupit jich víc. Ale vždycky musíte mít minimálně dvě, když jdete někam lítat, protože do 20 minut se vám vybije a nechcete toho drona ztratit. Jinak ten dron už trefil spoustu stromů, byl polámaný a tak dále. Já jsem vždycky opravil a lítá dál. A na to, že byl utopený a ležel pod vodou asi 15 minut, tak stále funguje, stále lítá. Je to prostě vojenský mevik. Tak, tady to žlutý, to je náboj do jedné z těch pistolí. A jinak tady jako kufřík samozřejmě můžete hrát šachy a dámu. To je ten už se rozjíždí, můžete si tady lehnout, můžete tady spát a tak dále. Co tady jsou ty náboje? jsou ty vojáčky jsou ty vojáčky, které postavíme a do toho střílim. Tak, to byl spodek. Jo, takže v podstatě hodně věcí je tady jakoby aktualizovaných, takže všechno, co bylo starý, jako už jako odcházející, tak jsme zmodernizovali. To jo, lampičku, tohle tu jsem ještě dostal od souseda z apartmánu. Když ji, od, když ji odnášel, tak jsem ptal, jestli ji chci, takže to tady stále používám, když nechci mít to velké světlo nahoře. A přemýšlím, že to je o teď asi všechno. Tam nahoře jsem nedal smogáč. Ten smogáč mám, ale ještě jsem tam nedal baterky. A pamatujete si, jak nám tady vytýkala ta voda? Když jsme koupili barák a jak se s náma chtěli hádat o tom, že hej, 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 a je to v pořádku, ono to nebylo v pořádku, tak to je to místo, o kterého tenkrát vytýkala voda. To je teď užka v pořádku, teda aspoň si to myslím budem dám a uvidíme. A vidím tam nějakou pavučinu, takže doufám, že tam na mě nevybavne nějaká vdova. A tady vzadu ta nasazovačka na vr -ko. Tady to je na dabinky, To je preamplifier, uh, pre který přesouvá ten zvuk z tohohle mikrofonu a pak jde do počítače, dáme dole. Jo klasická, stejná, ta se nemění, nahoře je stejná, tam sedí Kristýna. A pojďme se podívat, já jsem mu tady bodky. Pojďme se podívat do garáže, jestli se něco změnilo tam. Tak, hello garáž. Takže, teď uvidíte bordílek. Auto je teďka rozdělaný z toho důvodu, že potřebuje velkou údržbu. Takže uh, já se domluvám s Patrikem z Karolíny, že někdy na podzim bych za ním přijel a udělali bychom tomu autu velkou údržbu a to znamená, že se vymění uh, vejel v gasket, aby tam netek ze strany nějakýkoliv olej, Teď by to mělo být z obou dvou stran, už tam něco kape, takže se to musí všechno vyměnit, takže rozdělat, otevřít, vyměnit, přesílovat podívat se, kde všude by mohl být popřípadně nějaký problém a tak dále. Teď jsem sem dal tyhle ty air intakes, teď je čistím, tady vidíte, jak už jsou černý, jo. Normálně byly červený, jak ta červená barva tam. teď se pojďte, jak jsou černý. Nevýhoda těle těch uh, jakoby sportovních air intakes, který končí někde tady, je, že jelikož jsou takhle otevřený, tak nasávají vlastně všechem bordel, který se v tom motoru děje při jízdě takže všechno je nalepený na něj. Že? Za to, když máte ty původní, tak ty jsou zavřený v krabici, nic servis nedostane a když máte ty úplně sportovní, tak ty tam dolů až a na ně nic jiného vlastně nejde. Takže tyhle ty jsou takový dost nepraktický, sice široký, plní se jako vzduch pouští dobře, ale nepraktický. Musíte často čistit. Uh, takže tohle auto se dá na diagnostiku, zjistí se, jaký tam jsou jakýkoliv problémy nebo by mohly nastat, a bude se muset všechno vyměňovat a všechno se up updateovat, protože tomu autu běží léta. Samozřejmě, jako každý auto, všechno pomalu odchází, takže se musí udělat veliká údržba. A já počítám, že se to bude dít někdy na podzim, takže naše prachy, aby vyměnit spoustu věcí, aby to auto mohlo zase dalších třeba tři až pět let jezdit, než se udá další obrovská údržba. Každopádně teď ta udržba je velice nutná. Takže tak. Uh, všechno na řadě je vydané. Tady máte ty air intaky, to je ten vnitřek, Tady vidíte MAF senzory. To jsou senzory, které regulují právě proudění vzduchu do, do motoru. Takže to je ty přetlaky. A ty jsem musel vytáhnout a musel jsem je všechny nastříkat jako čistícím prostředkem, který na to je určený. A ten se nasazuje na ty erintéky tady ze strany, do těch dír. A všechny ty trubky musím pročistit a ujistit se, že ten průchod a všechno je vlastně volný, jinak všechno funguje špatně v tom autě, po když to tak není. Tady máte ten sprej na čištění. Tak, další věc, Tady asi není co představovat, je klasický nářadí. A tady je ten volej, vilety, vilety, který jste viděli teďka na Instáku. Tohle vlastně, co je tady nový, je tady čipr. Uh, čipr, který uh, funguje výborně, jsem s ním spokojený. Jestli si pamatujete ty původní streamy, kde jsem se s ním teprve učil a dělal jsem první spuštění, tak to byla docela sranda. Kolikrát se zasek zamotal, ale teď jsem se s ním naučil a funguje super, takže žádný záseky. Tady asi jsem neměl za zamknutý kohout a vytekal mi tady z něj volej. A, takže to budu se uklidit a jak říkám, největší překvapením tohohle je, že všechny ty mušky a mouchy a všechno se vrhly do toho voleje. Jako kdyby ten volej měl v sobě něco, co ty mušky musí mít, takže když si chcete zbavit nějakých mouch a mušek, tak si vylejte trošku volej na zem a všichni půjdou po něm a vlezou do něj a umřou. Protože tady jsou všichni pochcípaný. No, tak to mi čeká úklid. Tam je to byl černý stojan na televizi. Sedátka starý na kola, který jsme vlastně přišli s těma kolama a nedá se na tom seje, protože je tvrdý jako šuter. Takže ty jsme museli vyměnit starý vysavač. Možná, možná už půjde pryč taky, protože je hodně starý. Nářadí spousta, přibylo nových nářadí na dělání těch frameů, že jo. Tohle lidi ale venku je vedro. Strašný vlh, koupně blbě starý rychá. <těk> no, foukačka na počítače. Tamhle dole, tam vyfokuju veškerý prax počítačů, potom na auta věci, tamhle to je na uh, oleje do převodovky v autě, a zároveň zádu do, jak se tomu říká, Ach, zapomínám věci. a potom je nahoře dashboard nový, to je všechno z Nizma, tam těch dashboardů mám všechny, vlastně celý předek a to čeká zase na mě s Patrikem, stejně jako budeme přehazovat ten nový aby nikde nelíkoval v autě. Dřívka, po na zvedání auta nebo na něco jiného, nástroje na dělání frameů, metry, motorová pila, tu všichni znáte, když kosím les, tak s ní běhám po lese. ještě dvě kola, které můžu využít, takže čekám, až tam ty se mi nějak totálně sjedou a budeme je muset přehodit, takže dvě ještě zbyly. Takže gumy nepotřebuje zatím kupovat. Žebří, který se používá na všechno a hlavně, aby jsme zli na půdu. Jak vidíte, ten bršek není vůbec to od těch předchozích majitelů, nebo co dělali konstrukci, nedali sem tyhle ty desky bílé, co dali tamhle, taky nedali všude kolem dokola což je škoda, ale nevím, jestli na to budeme šahat. Obrovský heavy duty vysavač, ten je výborný, tichý a jako silný. Tady jsem ještě nepoužil, před rokem, pressure, wash pressure, nebo jak se tam říká. Takže ten je úplně nový taky a ten jsem nepoužíval ještě vůbec. Jenom jsem si tak nějak naučil s ním, co se má dělat a jak, ale ještě jsem neměl čas s tím umýt celý barák. Každopádně by měl být dobrý. Uh, tady ty sekačky, jedna sekačka, druhá sekačka, to jsme všechno dostali od sousedů, u některých chybí kabel, takže tam stačí nasadit kabel a bude to sekat zase trávu, to jsou převážně za ty, ty okrajové sekání trávy podél obrubníku a tak dále, kde se nedostanete sekačkou. Tady ten oranžový vysavač jsme taky dostali od sousedů, oni to již odstěhovali, takže rozdávali věci. Tady máme ty dvě kola, ty jsou v podstatě nový, s těma novýma sedačkama měkčíma, na kterých se už dá dobře jezdit, plus nějaká výbava. Jezdí se na nich super, ale jak říkám, když je venku 40 nebo humid 60%, tak se nedá dělat vůbec nic. Takže auto je rozdělaný, teď se s ním chvíli nebude jezdit, nebo asi bude, ale minimálně. Pojďme se, co to tady zase vyteklo. Zase tady vyteklo zase něco bílého. Zajímavý. No a klasický odpadkáče věci a když vylezu ven, tak Kristýna začala dělat na své zahradě. A já jsem to tady všechno vysypal tímhle tím molčem. A samozřejmě trávu sekáme tak jednou za dva roky, kecám, <laughs> jednou za dva týdny. A Kristýna si tady začala sázet nový kytky, takže všechno roste od malého mladého. Jak jsem tomu říkal, lavendr, to asi nebyl lavendr, ale lavendr. Tak ten tam schne, ten, Ona tady pracuje na té své zahradě, přidává se nové věci, nějak si to organizuje, zjišťuje, co se chytá a co se nechytá. Občas si s tím pomůžu a teda hromady hlíny bylo nanošeno sem a pořád to není dost. Tady musíte hlídat. Pod tím porčem sem lítají carpenter bees a dělají díry do dřeva. Tady se můžete podívat. A tyhle ty všechny díry, co tady vidíte, já nevím, jestli je vidíte. Tady je jedna díra, Tady je druhá díra a další díra a další díra a další díra. Všechny dělají carpent bees a pak si tam skládají ty svoje larvy a jiný včely přiletějí ty, ty larvy zase žerou. Každopádně by vám proděravili celý porč, který by pak spadnul. Koukám, já jsem tady teďka delší dobu nebyl vzadu. A zarůstá to tady mega pavučinama, koukám, takže ten pressure wash bude potřeba udělat brzo. Internet, mám vede tamhle tudy fiber. A koukám, no, jak je to tady pěkně osazené. Vidím toho obrovského pavouka, co tam žije. Toho tam vidím, jak tam leze. To je pěkně velký pavouk, jo? to je mega pavouk. A tady je ten druhý mega pavouk. Podíváme se na něj trochu. OK. Ale ten druhý tamhle dole, to je taky mega. Vůbec nevím, co to je za pavouk. Jo, asi chrápou. A já si budu se vygooglit, co to je za pavouky. Protože ty jsou mega jako. No. AC funguje stále. Tady je vyházený spousta nasekaného křoví. A tak dále. Další pavučiny. Všechno tě funguje. Tady běží elektrika. Du -du -du -du. A tady potom záru jsem pokračoval v sekání dříví, takže dříví se tady pořád rovná, nějak tady schne a tak dále, než uděláme ohniště, na kterém se to všechno bude využívat. Okapy jsem vyčistil je to pár dní zpátky, to jste mohli vidět na instáči. A zbytek dřeva jsem tak nějak uklízel, aby se tady dalo chodit. Tam to dřevo už tady schne hodně dlouho. A podívejte se, jak už zarůstá ten les. Pamatujte si, jak jsem ho celý vysekal a vyčistil? Tak to už se teď neděje. <laughs> teď už to kompletně, celý zarůstá. Takže budu muset si oblíknout zase vysoký holinky. Přikrýt nohy. A jít s nůžkama. A všechno to vysekávat nůžkama. A nebo koupit ten kabel do té sekačky. A vysekávat to kabelama. Prostě kabelovou sekačkou. Jo. Jestli teda se mi to chce dělat, že jo. Ne, že by to bylo akutně nutné, ale je dobrý mít aspoň čistý les, aspoň do nějaké, aspoň do půlky. Občas si tady sekám trávu, takhle a jdu také vysoko, tak tam vyběhne nějaký had. Neškodný had, ale vyběhne had, takže musíme dávat bacha, protože v těle těch vedrech, kde je to tady všechno spocený totálně, tak ta havěť tady kompletně žije. Některý, uh, Kristina tam dala vodu s cukrem, takže lítaj sem kolibříci. Takže to se doplňuje, aby sem lítali a užívali si tady trošku. Tady je taky díra dolů. Tady jsem něco šláp, taky na nějakou díru. Takže v les nám pomalu zarůstá těmhle má, ale už to není taková hrůzáka, jako to bylo předtím. Předtím to bylo mnohem horší. Posekaný stromy rozhodně prospěly. Tak. Tak vypadá barák ze zadu. Tak vypadá porč. Nemám tady žebřík, abych vám ukázal, jak jsem nahoře vyčistil ty okapy A tady nám zase už se natahuje tráva uprostřed. Už to je zase dlouhý až po kolena. A samozřejmě hromady hmyzáků tady lítají. Jako mega, mega hmyzáků. Jako vosy jsou tady na denním pořádku. Obrovský pavouci zhruba taky. A jakmile zapadne slunce, tak je to tady neskutečná džungle hlasitá. A to není jako, že by vám nějaký cvrčky nebo žáby něco dělali. To ne. Tohle je vysloveně jako vražedná mise každou noc, kdy se všichni žerou navzájem. Tak. To by byla asi doba tak. Nová hadice, nová rozdvojna na hadici a nový spreják, protože museli jsme kopit heavy duty, protože všechny ostatní se úplně hnusně rozpadaly a tamhle jsem musel nahoře vystříkat dvě hnízda vosí, protože a abych se tam dostal, tam nahoru, do toho rohu přímo, nevím, jestli tam ukazuju prstem, že svítí mi slunce do očí, tak jsem musel koupit ten spray, který stříká na 25 feet, mega daleko, já vám ho ukážu. Je to tenhle ten. Tady píše 27 feet spray já nevím, na, jak, na, kolik metrů to je, jo? ale řekněme třeba na 10 metrů, nevím, tak ten tlak jde strašně rychle a stříká strašně daleko, abyste se tomu hnízdu nepřiblížili. Jo, ale funguje to dobře, Byly vystříkaný a ten sprej je během 10 vteřin pryč. Jak je tam ten silný prout a tlak, a sprej je totálně v čudu. Jo. No a co mě čeká ještě dneska? dodělat a zavřít auto a začít tady asi trošku uklízet. Začít uklízet a pak zase se vrátit ke své práci, co normálně dělám, ne pro Jacobs, ale moji vlastní. Ale řekli jsme si, že se budeme pijat na tu půdu, budeme to riskovat. Budeme se vyjít žebřík, tak mi dejte chvíli. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to. Třeba tam bude světla dost, nevím. Ale nevím, jak to tam po roce vypadá. Doufám, jestli tam nic nezahnízdilo. Ty ho se to ještě zláme. Halo, halo, je tam někdo? No, tady je vedro jako kráva. Ty krávo to je sauna. To je sauna. No. Ty krávo tady musí být minimálně 120.

abych na to lepší baterku, taková co to tady kompletně rozsvítí. Tady koukám, že je pavučina, člověk má strach zjistit, až co to je, ale... Asi se nikam posouvat nebudu, někam do zádu, strach jsme tam nic neviděli. OK. A to si budeme muset dělat někdy víc času, abych si tady víc proskoumal, co se děje tam vzadu. Tam má být větrání a tak. No, dobře, no. Ty krávo, my máme pod už máme po mně pot už. Tak to byl hicák. Tak to byl hicák. Du, du, du. Je, yeah, ještě bych tam měl zavřít, že jo. Uh, už tam jsem se tak spotil během tyhle tý jedné nebo dvou minut. Takže mi tečou čůrky po celém těle normálně. Uf. Já ty vás jsem mě z toho celý mokrý. No a když vám budu ukázat, jak jsem vyklízal bokapy, tak jaký je výsledek toho? Pojďme se. A? No. Na to, jak byly kompletně zaplněný a kompletně zprasený, tak jsem udělal dobrou práci, si myslím. Na všech stranách okolo baráku jsem to vyházel a po vyházení jsem to vyfoukal. To jste viděli na instáči. Tak jo, lidi. Henku, hicák jako kráva. Tady na porči se nic moc neměnilo, tady akorát se přesouvají pořád židle, pořád se to meje. Když prší, tak aby to tady bylo čistý. Ale v těle tom vedru, v tomhle tom hicáku, v podstatě toho moc nenaděláte. Tady na těch dvou větráčkách, co jsou tady nahoře, tak tam občas hnízdějí vosy. Tam si občas jako dávají dost velký hnízda. Takže tomu se taky musí pořádně vymejvat, vytopit. Tady těm, hele, kolibřík, teď ho vidíte, kolibříka. Teď se jde napít, už pije, už pije z toho červeného. Malinký, pije, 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 sladkou vodičku. Tak, škoda, že vám to nemůže GoPro přiblížit, ale já ho vidím úplně čistě, jak se tam, jak se tam pohybuje a pije z té sladké vody. Kristina jim to tam dala, je to pár dní teďka, naplnila vodu s cukrem a kolibřík teďka pije. Dobrý, jsme svědky toho. to je ten samý kolibřík, co ke mně lítá při live streamu. No, zkouší jednu, zkouší druhou a už letí pryč. Super, teď je pryč, takže já vám to můžu jít ukázat. Já vám to zkusím přiblížit na GoPro, ale... Takže v podstatě tady ten kolibřík... Máš tam vodu? Máš tam vodu. Vodu s cukrem vždycky tady nasává. A tady toho je víc teďka. Možná využívá víc tohle, možná se to vypařuje na slunci. Ale už jsem líta, a pijou, pijou. Super. Tak to jsem rád, že to plní účel. A tady to by mělo být normální ptáky, ale to už nenaplňujeme z toho důvodu, že to sežerou všechno veverky. Hned první věc ráno, co udělají, lezou na to, lezou sem a všechno to sežerou. Musel bych na ně udělat nějakou pastičku. To samé se děje v podstatě i tady. Tam je to vyžraný během hodiny, protože oni to berou jako snídaní. Jinak tady to je místo, kam to všem sypu a občas sem lítají ptáčku a všechno tady vyzobávají. Pokud tu zase nesežere reverka veverka, anebo kočka. Jo? Tak, tady ty všechny kyblíky už jsou prázdné, to jsme dostali od sousedů, v tom byla hlína a kamení, takže to je všechno vepředu. A akorát je škoda, že nenastříkali a nenatřeli i spodky porčů, protože kdyby to udělali, tak tyhle ty carpenter bees by do nich nedělali ty díry. Takže buď to s to budeme se vystříkat sami nebo natřít, nebo to prostě nechat být a doufat, že jenom nám to carpenter schodí na hlavu nebo pod nohama. Tam je ta paní vzáru, ta čenuška, co tam žije sama, ta vůbec nic nemá natřenýho, tam má všechno starý, nic nemá udržovanýho, to ta tam jenom přežívá. Kabely vezdí, koukají venku, to se tady během toho roku nezměnilo. Se sousedama se moc nestýkáme, zdravíme jenom, když se vidíme a maximálně se vidíme s těma sousedama, co jsou tady naproti. Ty předchozí se odstěhovali 6 měsíců po tom, co jsme se nastěhovali, protože našli nový hezký barák někde dál. A žijou si tam jako prasátka v žitě a ty nový sousedí, co jsou tady, to jsou taky naši kamarádi, takže občas nebo já si to třeba s Richardem někam sednout a podobně. Jenom všechny ty, ty pavouky, to se všechno musí brát hadice, všechno se musí vystříkávat. Jinak by to tady bylo zarostý jako v džungli. Jo, vidíte ty paučiny, takový rozkvetlý, prorostlý. Pavouci si zalezou vždycky do těch dír, za ty plasty. A hnízdějí tam. Jediný, co jsem nečistil, byly tyhle bokapy směrem dolů. Ale když si byla teďka včera obrovská bouřka, tak jsem viděl, že nic nepřetejká, nic nepřepadává a že to teče drobkou dolů. Takže je to asi v pořádku. Tak jo lidi, to by bylo. A kolik máme hodin? Máme 12.43, takže nezbývá nic jiného, než vrátit auto do původního stavu. Tak jo, lidi, mějte se fajn, kdyby vás něco zajímalo, dejte vědět. Hlavně odebírejte, protože odebírat, nejenom koukat. A lidi se posuzují podle čísel dneska. Tak bacha na to, podle čísel. Takže tenhle ten nesmysl musíme naplňovat. A my pokračujeme dál. Já se zase pozvu, Sledujte live stream, většinou ten dělám, protože je jednodušší. A mějte se krásně, užívejte zbytek července. Tak. Jo. Ano, bychom si mohli lehnout na gauč a nedělat vůbec nic.